jednou taky tam mohla být. Jo? Já bych vám někdy úplně vzal tu hlavu a prostřelili. To je hrozný vzajem, bych zreagoval. Co už to máš hotový? No jako mám, ale co se hodíš, počkáš. Vůbec nejdává smysl, že? Ne. Já nevím. Slunce. Ať na sebe vidím, jak jsem krásný. Já už nejdu ty otázky. Kamo, ale fakt tam jsou bomby. Jako fakt tam jsou úplně kringárny. Moje jméno Vlaďa, se vítám u dalšího a dneska jsme se s Petrem rozhodli natočit nejmín teplé video na světě. Jak to pojmenujeme tohle video? Boyfriend? Ne. No můžeme tomu říkat jako kámoštek, bezfriendek, ale to je bezfriendek teplý. Tak budeme tomu říkat, jak jsme se poznali. Tak. Jo, ale to pojmenuji radši anglicky. To vypadá víc profi. Ale je to tak, když to pojmenuješ anglicky. Všechny videa, co pojmenujete anglicky, jsou víc profi, vole. Jdeme na to. Kdo je nahoře? V tom případě to byl táta, podle mě. Petře, máš rád Vláďu, pokud jo, ukaž naprosto jak moc. To je asi jako prime time. Katrín. Jak to si řekl, kanál? Kanál Rýnem. Jaký je váš nejsilnější zážitek? Myslím jako ten, který nikdy nevyžehnete z hlavy a nikdy byste chtěli. Já vím bojedno. Já vím taky bojedno. Počkej, já to řeknu dála. Já mám dva takový příběh. Jaký? První je... Ale jaký, vole, musím mi říct jenom ten? Uklízečka. Nebo tak tam bylo na blite? Jo. No u nás to bylo občas divok. Ale to je jeden příběh, ještě mám ten druhý s tou uklízečkou. Jo. Ale ten ne. To je skvělé, ale. Ale nebo řekněte o tom květináče, jak jsme se přepnuli. Květináč je nuda, to si chtěl ty. No jo. Tak ty řekni svůj vtipný příběh. No jako podle mě nejsilnější příběh, který mi zůstal v hlavě, byl ten, že když jsme se s Peťou, jak já nevím, z jaký limče přepli a začala se ptát, kytky začala dojít čurat a pak je tam zasázel znova. To je vám vtipný, že asi takhle v studiu sedím u kompu, nemohl jsem spát, jo, byl 3 ráno a Vláďa byl pryč, v pohodě, za chvilku slyším. Petře! Já prostě uchátku a nic, že jo, tak budem se zpátka. Petře! Tak vylezu, že jo, říkám, co je do píči? A tam Vláďa klevo přenejmovanu, že mě je špatně. Říkám, to je hezký, on umej mi v obličej. Tak jsem ho tam umyl. Sprchoval hlavu jak nějakému psovi. Hlavu. A pak jsem ho odved, že ho, do postýlky, uložil jsem ho, že dobrou noc. A to ráno se mi tam přijde, že ho, a říkám, tyve, jak já jsem se dostal vůbec do postele. Blackout. Jo, jak dlouho se znáte, koho napadlo první, že spolu budete bydlet? Jak dlouho se známe, a to je fakt jako real shit. A real, nějaký akci. A my jsme se nebavili, ale. No, ale viděli jsme se tam poprvé, jsme se pozdravili a šli jsme každý svým životem. No a potom, já nevím, potom jsem mu jednou napsal, že dáme venku nějaký chill. Dali jsme venku chill a do měsíce jsme spolu začali bydlet. To ne, museli jsme se říct bavit Blazer. Jak se nám spolu žije s vodopádem? No jednu dobu, to už bylo takové, jsme se i kvůli tomu už hádali a potom už tam tajnou jedna. Já se od něho odstěhuju, já už tím sem nedávám být. Ale Peťo, když se to zlepší. Nezlepší. Ale nezlepšilo, ale to furt stejný. Ale ne, jako už je to lepší, než to bylo. No. Filip, táte se navzájem za vlásky, tvrdě a bez lásky. Ne, jak ale moje, ukaž mi na to. Ty pojďme se to kripla, že? No jo, debílek se vyfotil před nějakým letištěm. No a ty to s fotrem děláš taky, co? Kikino. Kikina! Kikinka! Stává se vám, že sníte jeden druhému jídlo z ledničky. Jakdy jaká tam je mňamka, ale musí to druhý den dokoupit. Jo a kolikrát jsi mi něco dokoupil a vždycky vypil jsem ti energetáčky a ti koupím. A ty bys nikdy neviděl. Ty vole, vím, že jedno bylo jako nepříjemné období. Vždycky jsem měl nakoupený Ripper Monstry. Těšil jsem se na ně. Přijdu a oni tam nejsou a vláďa. Já jsem si koupil kepy, jahodovej džus, šel jsem spát. Zbudím se on nikde. Říkám Vláďovi, kde je můj džus? A on, já tě ho koupil. Počkejte, on byl koupil, dal ho do ledničky. Já říkám, dobrý, dám si ho potom, až budu dělat videjko. Přijdu za 3 hodiny a on tam zase nebyl. A Ripple mi ho vypil v rozmezí 3 hodin, co jsem si ho nechával chladit. A já to nevydržel už. To je prostě těžký s ním, no. Ale že to vzdal. Už potom ne, ono. Vždycky já ti něco koupím, potom říkám v pohodě. A nebo nejlepší Vláďa, že vyvenčí psa, já ti donesu mňamku. Vrátí se za 8 hodin bez mňamky, to jsem vždycky nasraný. Řekni, jo. Vždycky za chvilku jsem zpátky a půl dne v prdele. Já ti to koupím. Řekněte o tom druhým nějakou debilní vlastnost. Ty vole, to já vím jednu naprosto přesnou. Jo, koum. Třeba za 5 minut zapomene, co mu člověk říká. Jo. Ty, hlavně vyvenči psa. Jo, za chvilku s ním jdu. O 6 hodin později už si s ním byl. Já jdu pro pití, tak ho vezmu potom.
To je nikdy s tím pak už nejde. Ale jo, a ty jsi jako nervák jenom. A ty jako, vodopad byl mezi náma, koukali jsme z okra a vodopad se jako od něho opřel a ono tak odsunul nohou. A mezi tím se prostě Malbraň ho spadl, prostě jak ztratil balans a takhle to jak na rovince se jak takhle srovnal. A já, kurva, když toho psa mal zašlep a on, já tady s tím psem nebudu, je to píčus! To se na mé pohroma. Jo, občas si skoupit čivávu místo toho. Když jste si řekli první tajemství, my žádné nemáme. Ne. A vláda nezvedá prkínko. Jako my možná nějaké máme, a my to vždycky na sebe ponzneme, když nikde jsme. Jo, no. Aby jsme to už potom nebyli na své jde vytáhnout. Všechny zbraně, co máme, tak je vždycky při tomu hodíme a střílej. To je vaše nejoblíbenější jídlo. Ty vole, no, tak se... Ty mám rád energieťáky. Ale ty vole, to se máme ptát navzájem do píči, než ty vole, já mám rád energieťáky a pombéry. A co mám rád já? Každý den ráno stane a říká, tam jsi zašel totiče na burger, ale ne, měl jsem to včera. Odejde, vrátí se třeba za 6 hodin, jo? Klasika, 6 hodinová procházka u Ládina. Baruška, jak dlouho chcete spolu ještě bydat jak geové a nemít s někým vztah? Ty vole, jak to, že... Takže Bugs, House, Vedry, tak ti jsou taky buzny. Jsou, no. Jo, jako jo, ale jako... What the fuck, já bych vám někdy úplně vzal tu hlavu a prostřelil jí. Bez reklam! Nejlepší, co jeden pro druhého udělal. Jsme si dali na Vánoce peníze na dárky. Ale největší píčovin. My jsme si prostě vyměnili peníze. No, jako prostě v závěru. My jsme si vyměnili prachy. Tady máš řekli, prachy, tady máš stejný. Ale my jsme si dali prostě stejnou hodnotu peněz a nám vůbec nepřišlo to divný. Ne, kuj, v pohodě. No, prostě dál, úplně dál, zbytečný dárky. My jsme si vlastně dali prachy. My jsme si třeba tuhle židli si z toho koupil a je extrémně nepohodlný. Kdo z vás je prostější a jak spolu zvládáte bydlení? Kdo zem... Asi oba dva jsme nějak dlouho děti. Ale jako už se to zmírnilo, byli jsme jednu dobu jako hodně. No, moc nemluvím. No bydlení jako úplně normálka. My se vidíme tak dvakrát v týdnu max. Jako vidíme se každý ráno, ale už to není. Vždycky jsme spolu chodili už na obědy, na snídaní, na večer a tu už se pak nedá, víte, ale. No jestli jste fakt jak buzeranti, ale jako jako manželé. Ale fakt jako třeba první tři měsíce, tak jsme spolu začali bydlet, tak jsme spolu chodili všude. No to jo, no. Ven, domů. Na party, ale to se pak změnilo, už to naše srát. No a potom už si nemáte ani co říct a pak už si myslíte, že furt čekáte na toho druhýho. Sledujete si formu navzájem, prosím, pozdrav mě do videa. My sledujeme jako takhle, že to proklikáme a konec. Já vždycky o tom říkám, oh, hell no, dám like a jdu pryč. No a my už to jako, to nejde, vy už se znáte, takže to už. Tam jako všichni víte hlavně, co ten člověk řekne. No jasně, tak už víš, to tam prostě bude. No. Krom Vadima, bylo překvapení. To bylo takový překvapení. Pojedete spolu nějakou dovolenou? Ne. Ne. To ne. To by nás musela být grupa, aby jsme jeli jako na to. No, on si našel novou rodinu. Jarina s Lubinem. No, tady můžu jej povídat, ne? My kdyby jsi se pohádal i s Peťou, myslím, že by tě taky zdisoval. Jo. Myslím, že bychom se jako na sebe jako reagovali jako to. Hele, kdo volá? Jirka, nazdar, Jirko. Ty vole, co zrát nějak řekla, ne? Ty vole, tak tady natačím video, čtu otázky, ty vole a... Jo. Hele, prosím tě, potřebuji se toho domluvit. Zítra máš od kolika čas, nebo jak to vidíš? Máte nějakou chvíli nebo zážitek, kdy se ukázalo, že jste pravý kamarád? Nebo že když jsme se podrželi? Ježiš, to jsem jednou měl sračku, jak kochot a vládě mi došel pro hajzl papír květnancovi. Nebo jak si myslel, že máš ráno infarkt? já jsem špatný. On si myslel, že má ráno infarkt. A on aby to popsal úplně do podrobna. A já jsem vstal třeba kolem 8:09 a šel jsem hned pryč, šel jsem si pro nějaké pití, měl jsem hrozný hlas. Vraním se na pokoj a on chodí v trenkách po gorbě. Co jo? Já jsem myslel, že mám infarkt. A já asi jo. A on, no mě asi skříplo a já jsem ležel. A já jsem vás hledal a vy jste nikde nebyl. No já jsem totiž hrozně chlastal energetiáky třeba 8-10 denně. A pak jsem měl to srdce jako rozjetý. Tak pak jako dost nepříjemný tohle to. Já nevím, asi když mi jako, když asi jdem do sámošky a oba dva si něco kopíme navzem a nečekáme to. No jasně jo. Ale jako máme asi nejsilnější zážitky, ale my se nepamatujeme už prostě. My to bereme jako normálku. No jasně, my chceš vyknout. Já ještě mám ještě jenom jednu tu. A kdo je ten chlap domácnosti nebo žena? Myslel jsem, kdo vaří, pere, kdo mě nádobí a tak. My teď nádobí nemáme, protože radši chodíme do restaurací. Ale když jsme to měli doma, jako nádobí, hrnce, všechno, all in, tak jsme, když jsme toho bylo moc, tak jsem radši zaplatil uklízečku. By to uklidila za ale ona už tam nikdy nechtěla přijít do toho bytu a ten byt byl jak nový a ona. To je hrozný, vy jste tady uklízeli jak dlouho a já, týden, dva. Protože jako takhle, my jsme jako přes den doma, ale my to bereme tak, že uklízení je trata času a pak radši zavoláme tu uklízečku. Akorát ta firma už nechtěla chodit, ale potom jsme našli jednu a tak chtěla chodit, ale jsme na ní ztratili kontakt. Co jsi myslel o Petru, když jsi ho viděl poprvé? Nic, mě přišlo. Normálka, neřešil jsem to. My vlastně nevíme, proč jsme se spolu začali kámošit. Ne. Nám to prostě tak přijde. Vláďa neměl kamaráda, jak mi napsal. Jo. A pak jsme spolu fejli. Dajte nebo myslím na toto video, kdyby se vám líbilo, nebo dát like, odběr a tak dále, se tím s váma loučím. Peťupka najdole v popisku, zatím čau!